Fuj. Slíkací přestávka. Dobrý. První kilometr. Aha, hned po prvním kilometru proběhla zastávka, protože jsem si moc utáhla boty a to znám moc dobře z bruslí, že když jsou útoční boty, tak pak byly chodidla. Takže jsem se musela povolit. Už jsem běží líp. Začíná pršet. Hop. Zastávka. Na Třešínky. Fuj. Vy smrkáte, napiju se. Běžím hodinu, tak asi dělík. 8. Slíkací přestávka. Vedro jak svině. 20 kilometrů. Tak jo. Nice.